again, today we are going to start this lesson with question, who's this? Who's this? Whose T-shirt is black? Who's this? Čí je toto? Okay. Tato paní se ptá, whose jumper is this? Whose jumper is this? A tato paní hádá, it's Jack's. No, it isn't. It's Polly's. Oh yes, that's right. It's Polly's. Look, it's Polly's jumper. And now, open your school book, page 59, and look at this picture, okay? Because we are going to work with this picture. Open your school book at page 59, okay? Are you ready? Ready, steady, go. Next question. Whose T-shirt is this? Whose T-shirt is this? Let's find the T-shirt. Whose T-shirt is this? And the answer is, it's Greg's. It's Greg's T-shirt. Připomeneme si, v minulém videu jsme si říkali, že když patří něco Ele nebo Pepovi, musíme říct Ella's, Pepa's, Elenino nebo Eleniny šaty, Pepi triko. Ano, že to patří těm lidem. Tak, next question. Whose ball is this? Whose ball is this? Let's find the ball in the picture. Oh, yes, you're right. It's Jack's ball. It's Jack's ball. Next question. Whose sock is this? So who's got red socks? Oh, I can see. It's Jack's sock. It's Jack's sock. One sock, two socks. Okay, shoe. Whose shoe is this? Whose shoe is this? Who's got the brown shoes? Oh, I see. It's Greg's shoe. Greg's shoe. Teď si zkuste v hlavě říct sami, jak byste se zeptali na tady tu ponožku. Čí ponožka je toto? Takže čí, whose, teď ta ponožka, sock, je, is, toto, this. Whose sock is this? Whose sock is this? Who's got grey socks? Ah, it's Polly's sock. It's Polly's sock. And blue jumper. Whose jumper is this? Whose jumper is this? Let's find this blue and white jumper. Do you know? It's Greg's jumper. And the last one is a red and yellow t-shirt. Whose t-shirt is this? Whose t-shirt is this? It's Polly's t-shirt. Whose Polly's t-shirt? Tak, teď budeme procvičovat v pracovním sešitu. So please open your activity book at page 77. Are you ready? Tak, některé části tohoto obrázku si budeme vybarovat podle diktátu, který vám budu teďka diktovat. So, let's prepare your color pencils. Prepare your color pencils. Open your pencil case and prepare your color pencils. Listen and draw, okay? Jack's jumper is blue. Jack's jumper is blue.
Stop. Color. Okay, next one. Checks, but is brown. Checks pad is brown. Checks pad is brown. The book, Checks book, is orange. Checks book is orange. Checks shoes are blue. Checks shoes are blue. And the sock under the chair is green. The sock under the chair is green. Okay. On the bed is a hat. The hat is brown. The hat is brown. The wardrobe is orange. The wardrobe is orange. The pencils on the table are red. The pencils on the table are red. The car is yellow. The car is yellow. Tak, já věřím, že jste to krásně s tím stopováním zvládli. Jestli potřebujete, klidně si to pusťte ještě jednou a dovybavujete si to v klidu. A teď budeme pracovat s textem, který je pod tím obrázkem. Tak. Když chci vyjádřit něco větou, že něco někomu patří, tak buď použiju větu, nebo buď použiju jméno s tím eskem, a nebo použiju zájmeno. Takže když chci říct, Jack's jumper is blue, tak jsem použila jméno. Jackův svetr je modrý. Nebo můžu říct, his jumper is blue. Jeho svetr je modrý. Ano, vzpomínáme, když bychom chtěli říct, Polinina sukně je modrá, tak řeknu, Polly's skirt is, jaká jsem řekla, modrá, blue, a nebo řeknu, her skirt is blue. Její sukně je modrá. Tak, máme tady první otázku. Whose t-shirt is on the chair? Whose t-shirt is on the chair? You can see the letter P. Whose name begins with letter P? So, write, it's Polly's t-shirt. It's Polly's t-shirt. What color is Jack's jumper? What color is Jack's jumper? Tak, my tu odpověď už tady máme. What color is Jack's jumper? Ta odpověď je tady. Buď napíšeme it's Jack's jumper is blue, a nebo můžeme napsat it's blue. A nebo by tam mohla být právě ta odpověď his jumper is blue. Ano?
Takže toto je správná odpověď pro tuto otázku. Tak, teďka si zkusíte samostatně, to není úplně jednoduchý úkol, zkuste si samostatně stopnout, doplnit odpovědi na tyto otázky. What je co a whose je čí, jenom připomínám. A pak si to zkontrolujeme rychle. Ano? Takže stop. Vy taky. Tak a jdeme zkontrolovat správné odpovědi. What's on Jack's bed? There's a brown hat. Nebo there's Jack's hat. What color is the book under the table? It's orange. What's under the wardrobe? It's a sock. Or there's a sock. Tam je ponožka. Whose book is under the table? It's Jack's book. To je Jackova knížka. What color are Jack's shoes? Jack's shoes are blue. What color is the sock under the chair? It's green. Tak, měli jste to správně? Gratuluju. Tak, teďka si pustíme písničku, kde si Greg bude zkoušet svetr. Jeden bude příliš velký, too big. Druhý bude příliš malý, too small. A maminka mu říká, tak si oblékni jiný, so put on another. Tak, pustíme si to s videem a pak budeme procvičovat. Small, malý, too small, příliš malý, big, too big, příliš velký, or too long, příliš dlouhý, or too short, příliš krátký. Tak jdeme na písničku. Okay, you can find this song at page 58. This is the song. I don't like blah, I don't like this jumper. Já nemám rád tento svetr. It's too big, je příliš velký. Then put on another, tak si oblíkni jiný, dear Greg, drahý Gregu. Tak si oblékni jiný svetr a zase říká, I don't like this jumper. Já nemám rád, nelíbí se mi tenhle ten svetr. It's too small, je příliš malý. Tak maminka mu zase říká, then put on another, dear Greg, tak se oblékni jiný. A poslední, to je ten pravý, I love this jumper, I love this jumper, just right, it's just right, je mi, prostě sedí mi dobře. Tak, tu melodii možná budete znát z jiné písničky, proto to bude o to jednodušší. Takže, tady máte stejné obrázky. Tady vám poběží text, takže sledujte, ano? This is too small t-shirt. Too small t-shirt. Příliš malé tričko. This is too long leather. This is too long. To je příliš dlouhé. This is too short leather. To
To je příliš krátký žebřík. Too big, too small, too long, too short. Toto jsou slovíčka, která teďka budeme procvičovat v následujícím poslechu. Please open your activity book, page 76, 76, unit 8, 76. Listen, listen, and circle A or B. A or B. Já jsem tam měla výsledky. A or B. Tak, já vám pustím poslech. Vykroužkujete si buď A nebo B. Tak, snad máme správný poslech. Jdeme na to. Když budete potřebovat, zase si ho stopněte, ano? Unit 8. Listening 22. Activity book, page 72. Listen and circle A or B. This hat is too big. This ice cream is too big. This cake is too small. This car is too big. This shoe is too small. This bike is too big. A jdeme na odpovědi. So, answer one is A. Too big hat. Too big hat. Next one. A. B. A. Se mezi ostatní auta. B and B. Tak, měli jste stejné odpovědi? Jestli jste měli někde chybičku, teď je vidíte, ty odpovědi. Zkuste si to pustit ještě jednou a zkontrolovat si to teďka s těmi správnými odpověďmi, ano? Tak a poslední úkol, který nás čeká v této lekci. The last task. Exercise two. Tak, jednoduchý. Vaším úkolem bude doplnit tyto věty ke správnému obrázku. Takže to je jednoduché, stopněte si a za chvilinku si řekneme odpovědi. 3, 2, 1, teď. Tak, a jdeme kontrolovat. It's too small, it's too small. Tak já nevím. It's too small. I don't know. Maybe 3 or 4. I think 3. The window is too small. Okay? It's too small. It's too small. It's too long. I think number 4. It's too long. Žebřík se nevejde do auta. It's too long. It's too short. Short. This hair is short. Number 1, I think. Too short. Tak, já nepíšu celé věty, aby to bylo rychlejší, ale vy tam máte i to it's. It is. To je příliš krátké. And number 2, it's too big. Too big. Ten kabát, ta bunda je příliš veliká. Tak. A je to. That's it. Have a nice time.